Červená na semaforu některé řidiče nezastaví. Na dodržování předpisů se dnes v Hradci Králové zaměřily hlídky státní a městské policie. V hledáčku měli 10 vytipovaných křižovatek. Zaměřují se policisté převážně na jízdu na červenou, ale kontrolují třeba bezpečnostní pásy nebo mobilní telefony a podobně. Za dnešní dopoledne policisté zjistili 24 přestupků, 14krát jízdu na červenou a 10krát jízdu bez bezpečnostních pásů. Odpoledne zřejmě přestupků ještě přibyde s ohledem na hustší provoz. V případě jízdy na červenou řidičům hrozí v příkazním řízení na místě pokuta do 2 500 korun. Ve správním řízení to může být až 5 000. V případě, že řidič spáchal přestupek v posledních 12 měsících alespoň 2krát či vícekrát, pak pokuta od 4 do 7,5 korun a zákaz činnosti na 1 až 6 měsíců. Zároveň je takovému řidiči připsáno 5 trestných bodů. Jízda bez pásů může stát řidiče až 2 000 a 3 trestné body. Tyto dopravně bezpečnostní akce děláme pravidelně, děláme je několikrát do roka, budeme v nich určitě i pokračovat, je to dobrá prevence a jsou určitě potřeba.